Také během 8. týdne v roce se na Jindřichohradecké televizi dozvíte, co se právě v půlce února děje v našem městě. Zpravodajský magazín právě začíná, takže dobrý den. V pondělí 14. února večer se v konferenčním sále Muzea Jindřichohradecka konalo setkání spolku Přátel starého Jindřichova Hradce se zástupci vedení našeho města. Besedu, jejímž tématem byl Jindřichův Hradec v současnosti, si obyvatelé města nenechali ujít. Kromě toho, že se vyslechli plány na nové investice nebo například obnovu památek, mohli pokládat konkrétní dotazy a ptát se na všechno, co je v souvislosti s děním ve městě zajímá. Spolek Přátel starého Hradce připravil na pondělí 14. února už tradiční setkání se zástupci vedení města, a to na téma Jindřichův Hradec v současnosti. Já jsem byl strašně rád, že jsem mohl přijít na tuto schůzi spolku Přátel starého Hradce, protože si myslím, že jejich činnost je velice záslužná, že všichni jsou to patrioti a snaží se prostě, aby se ta záležitost Jindřichova Hradce zlepšovala. Jindřichův Hradec je historické město, a proto se část prezentace věnovala také památkám a dvojzdrojovému financování jejich oprav. Je tady jednak příspěvek státu na obnovu památek a to se jaksi udělá rozpis a ty památky, které vlastně nejsou nebo se nevejdou do tohoto systému, tak je město podporuje i jako opravu těch památek svým programem, svým dotačním programem. Na místostarostu Kadeřábka směrovala také řada dotazů. Jeden z nich se týkal například ulice Kemlínu v Radounice. Její část už prošla rekonstrukcí, stav zbývající komunikace ale místním nevyhovuje. Tato část je částečně v majetku města, v částečně v majetku soukromé osoby a po zimě ten stav nedobrý, jsou tam výtluky s tím, že ta připomínka občanů byla na mě vedena a já jsem tedy ve spolupráci s službami města zabezpečil to, aby se tam udělala úprava toho povrchu tak, aby to bylo vyhovující alespoň pro ty osobní vozy, aby tam mohli v klidu projíždět. Návštěvníci besedy se zajímali také o to, co se bude dít se starým zámeckým pivovarem. To je věc, která je velmi náročná, co se týče financí. Je pravda, že se rýsují dotační tituly. My v současné době máme v rozpočtu města připravenou projektovou dokumentaci nebo finanční prostředky na projektovou dokumentaci a tam bychom chtěli ten zámecký pivovar zabezpečit tak, aby to bylo jaksi důstojné místo i z pohledu z věže a i z pohledu z Jindřichohradeckého zámku, tedy z věže Jindřichohradeckého zámku. Spolek Přátel starého Hradce má v současné době nového předsedu. Je jím Jan Mikeš, který má konkrétní představu o tom, jaký by tento spolek měl být. Podle mě svou tradicí, která je téměř 100 letá, počtem svých členů, je to spolek, který by měl být, dá se říct, zastřešující pro všechny, kterým není lhostejný Jindřichův Hradec. A to, jak co se týče staré architektury, tak i třeba, dejme tomu, právě nových investičních akcí, které se dotýkají podoby Jindřichova Hradce. Čili já bych byl rád, aby do budoucna v rámci toho spolku vznikla jakási platforma, v níž pokud zazní nějaký názor, tak to bude názor, který bude široce sdílený a bude mít určitou závažnost. Nový předseda by chtěl do spolku přilákat především mladé lidi a také všechny, kteří mají o Jindřichův Hradec zájem. Snažíme se na tom pracovat různými způsoby, ať už třeba tím, že máme nové webové stránky Přátelé starého Hradce.cz, nebo máme nově zřízený facebookový účet, vlastně zjednodušili jsme přijímání nových členů. Tohle jsou všechno věci, které jsou začátkem a tím
prostředkem k tomu cíli by měly být především akce, které zaujmou i to mladší publikum. Setkání s představiteli vedení města je už tradiční akcí, kterou Spolek přátel Starého Hradce pořádá v prvních měsících roku. Já jsem rád, že se tady dneska sešlo poměrně značné množství lidí a myslím si, že Spolek může být právě takovou zajímavou zprostředkující platformou mezi jindřichohradeckými obyvateli a tou městskou samosprávou. Takže bych byl rád, kdyby probíhaly nejenom akce tohoto typu, ale třeba kdybychom právě jako spolek byli přizýváni k různým, dejme tomu, významnějším diskuzím o podobě města, typu právě třeba toho, co se bude dít se starým pivovarem a podobně. Návštěvníci besedy se zajímali například také o nefunkční hodiny na věžích a dalších objektech ve městě. To, že ve městě existuje řada vlastně hodin viditelných a z části nefunkčních, je pravda. Myslím si, že to patří k obrazu města a že je veliká škoda, že zrovna s tímhle se nepracuje lépe. A na druhou stranu byly tady i dotazy směřující přímo na zámek. My se bohužel v posledních letech potýkáme s tím, že neustále klesají prostředky na údržbu a v souvislosti s tím to začíná být vidět i na zámku. Jsou to třeba cesty, ale jsou to i omítky. Doufáme, že do budoucna se nám podaří získat nějaký větší dotační titul, kterým bychom alespoň ty nejviditelnější kazy odstranili. Další dotazy směřovaly například k městské hromadné dopravě, názvům zastávek nebo špatnému stavu některých objektů. A řeč přišla i na městského architekta. Právě s ním spolek už nyní připravuje besedu, která proběhne v dubnu. Je to věc, na kterou se moc těším, protože to, že město konečně má městského architekta, je něco, po čem řada členů spolku volala dlouhou dobu. Je samozřejmě škoda, že je to člověk, který nemůže být ve městě denně, ale na druhou stranu z mého setkání právě třeba s městským architektem vyplynula řada docela zajímavých podnětů, takže jsem rád, že tady budou moci být sdíleny. Spolek přátel Starého Hradce se schází každé druhé pondělí v měsíci. V březnu je na programu valná hromada a po ní přednáška nazvaná Jindřichův Hradec před 100 lety. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Do výběrového řízení na projektovou dokumentaci revitalizace Mertových a Jakubských sadů v Jindřichově Hradci se přihlásily tři firmy. Nejvýhodnější nabídku podala firma Atregia z Brna, která zakázku zpracuje za necelý 1 000 000 korun. Součástí je například vypracování krajinářské studie, zhodnocení stávajícího stavu sadů, včetně zeleně a infrastruktury, a také návrh řešení. Město Jindřichův Hradec připravuje revitalizaci Mertových a Jakubských sadů. Celý projekt je rozdělený do několika částí. Budeme začínat krajinářskou studií, která až bude zpracována, tak samozřejmě projde připomínkovým řízením. Máme vlastně takovou komisi z odborníků. Samozřejmě to budeme projednávat i v orgánech města Jindřichův Hradec. Pokud toto bude odsouhlaseno, ta krajinářská studie, tak rozjedeme takovou tu klasickou projektovou přípravu, to znamená projektovou dokumentaci pro územní rozhodnutí, pro stavební řízení, pro zadání a provedení stavby. Výběrové řízení na zpracování projektové dokumentace a krajinářské studie už proběhlo. Přihlásily se tři společnosti a zvítězila firma Atregia z Brna, která zakázku zpracuje za 997 040 korun včetně daně. Jedná se v podstatě o takovou komplexní rekonstrukci, revitalizaci, to znamená už právě ta krajinářská studie by nám měla odpovědět na, nebo nějak jakoby vyhodnotit, jaké tam jsou vlastně cestní sítě, v jakém stavu jsou dřeviny, které třeba je nutno vykácet, které zase naopak vysadit. Samozřejmě chceme k tomu přistoupit i tak, abychom navrhli, nebo ta realizátorská
firma, aby navrhla i vhodný mobiliář, to znamená lavičky, odpadkové koše, protože samozřejmě oba ty parky, jak Mertovy, tak Husovy sady, tak mají poměrně významnou historickou hodnotu, takže vlastně chceme, aby i ta kvalita tomu odpovídala, než pak budeme se pouštět do té samotné realizace. Podle smlouvy o dílo musí mít zhotovitel krajinářskou studii hotovou do 4 měsíců. Pak vlastně budou nějaké ty kroky, které jsem zmiňoval, to znamená posoudí to komise, půjde to do orgánů města a pak vlastně co se týká těch jednotlivých stupňů, to znamená pro to územní řízení, stavební řízení, tak tam je to vždycky po 2 měsících a vlastně ta poslední fáze pro zadání a pro provedení stavby, tak ta je do měsíce, takže ten čas není úplně nejkratší. My bychom chtěli a máme vlastně v rozpočtu to tak i kalkulovat, pokud se vše zadaří podle těch termínů a zbyde rozumný čas, tak bychom chtěli tu práci samotnou začít ještě letos. Pokud samozřejmě by tomu tak nebylo, tak bychom určitě chtěli příští rok. Studii nechává město zpracovat v návaznosti na úspěšnou obnovu zeleně v Mertových sadech, která proběhla v loňském roce. Tahle ta studie by vlastně měla prověřit současný stav a navrhnout stav nový. Zejména se jedná o prověření funkčnosti stávající cestní sítě a taky zeleně a mobiliáře. Takže kromě ploch mezi Nežárkou a Bratrskou ulicí přijde na řadu i plocha od Bratrské ulice až po kostelík svatého Jakuba. Vysoutěžená firma by se měla zaobírat nejenom současným stavem zeleně, který je v některých místech nevyhovující, ale taky tím, v jakém stavu jsou stávající cestičky a jestli jsou trasovány v dobrých místech. Výsledná dokumentace bude obsahovat návrhy řešení a město se potom rozhodne, v jakých etapách a v jakém rozsahu je bude realizovat. Samozřejmě součástí zpracování studie je i vyhodnocení stávajícího stavu dřevin, takže nakácení zřejmě v některých případech dojde, hlavně v prostorách kolem svatého Jakuba, kde se nedělaly žádné dosadby ani žádné koncepční zásahy se zelení, takže tam určitě zeleň dozná změn. Ale v jakém časovém horizontu to bude, nelze předpokládat. Kromě zeleně, cest, mobiliáře a veřejného osvětlení by měla studie prověřit také propojení Mertových a Jakubských sadů cyklostezkou. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Nabídku kroužků pro děti rozšiřuje Jindřichohradecká hvězdárna a planetárium o zcela nový přírodovědný kroužek. Ten se otevře už v březnu a navíc bude úplně zadarmo. Přihlášky hvězdárna přijímá do konce měsíce. Jsme všichni děti se zájmem o vědu a techniku. Sem k nám do nově vznikajícího přírodovědného kroužku, který se koná tady na našem planetáriu a hvězdárně v Jindřichově Hradci. Kroužek bude začínat od 3. března do konce školního roku a bude se konat vždy od čtvrtka od 16 hodin. Kroužek je zcela zdarma do konce tohoto roku a vlastně je to pro všechny děti se zájmem o robotiku, astronomii a zde si mohou vyzkoušet různé fyzikální a chemické pokusy. Více informací, včetně přihlášek, naleznete na www.vkchj.cz. A ještě připomenu, že uzavírka přihlášek je do konce února. Historii jihočeské šlechty představí svým návštěvníkům městská knihovna v Jindřichově Hradci. V poslechovém sále se bude mluvit o vzniku, vývoji a třeba i politické a společenské prestiži urozených rodů z linie Vítkovců. Naše čtenáře a příznivce knihovny bychom chtěli pozvat na přednášku historika a badatele Petra Oupora. Přednáška se jmenuje Pětilistá růže a je zaměřená na jednotlivé větve rodů Vítkovců. Beseda proběhne 24. února od 17 hodin v poslechovém sále knihovny. Další představení na jindřichohradeckých prknech, která znamenají svět, zařídí pod střechou kulturního domu Střelnice Pražské divadlo 2. Vztahovou hru divákům nabídne při poslední sobotě v měsíci. Městská kultura Jindřichův Hradec zve všechny diváky na divadelní představení Vzpomínky zůstanou, které se uskuteční 26. února od 19 hodin v divadelním sále kulturního domu Střelnice. Jedná se o divadelní představení mimo předplatné. V hlavních rolích se představí Petr Štěpánek, Zlata Adamovská, Lucie Štěpánková nebo Jana Striková a Vilém Udatný. Těšit se můžete na milostný příběh barového klavíristy a jeho dvou osudových žen.
Vstupenky zakoupíte v pokladně Kulturního domu Střelnice nebo na www.kultura.jh.cz. Masopustní veselí se vrací do Jindřichova Hradce. Po roční covidové přestávce se masky opět vyrojí před baráčnickou rychtou při poslední únorové neděli. A vy můžete být u toho. Ráda bych vás pozvala na tradiční masopustní průvod městem, a to v neděli 27. února. Ve 13 hodin vyjde masopustní průvod od baráčnické rychty v ulici Na Příkopech za doprovodu kapely Ukrutanka. K masopustnímu průvodu se může přidat úplně každý, od těch nejmladších až po ty nejstarší. A pokud přijdou v maskách, budeme mít pestrý masopustní průvod. Dále průvod půjde ulicí Husovou, Klášterskou, na drobné zastavení u Kulturního domu Střelnice, kde se odehraje krátká divadelní scénka. Dále pokračuje ulicí Panskou až na náměstí Míru, kde vyvrcholí bohatým doprovodným programem. Bude možné i zakoupit drobné občerstvení. Na přípravě masopustního průvodu se podílí Městská kultura Jindřichův Hradec, také obec baráčníků Konifer a divadelní společnost Jablonský. Ještě do konce února zdobí galerijní chodbu v druhém patře městské knihovny práce Ivanky Vozábalové. Mladá fotografka je žákyní teprve 8. třídy na 2. základní škole v Jindřichově Hradci a v knihovně má svou vůbec první autorskou výstavu. Expozice je bohatá jednak na množství snímků, ale i na zachycované motivy. Městská knihovna v Jindřichově Hradci dává prostor k výstavám také začínajícím a někdy i dětským autorům. Zrovna v těchto dnech zdobí galerii snímky Ivanky Vozábalové. Žákyně druhé základní školy představuje v knihovně výsledek už své několikaleté fotografické práce. Je tady opravdu ze všeho kousek a ty panely jsou aspoň trochu rozděleny, aby to bylo tematicky stejné. Je tu celý panel z Chorvatska. A jinak z různých dovolených, od babiček s dědou, tak různě. Nejlepší jsou ty budovy, protože ty se nikam nehnou, nefoukne do nich vítr a oni nespadnou. A nejobtížnější je zaostřit květiny. Z městských vedut a architektury dominují na fotkách pohledy na Jindřichův Hradec. Nechybí ale ani třeba snímky z Mariánských lázní. Autorka ráda fotí ještě zvířata, zátiší a nebo květiny a blízké jsou jí fotky zaměřené na detail. Nad focením ráda přemýšlí jako nad způsobem komunikace, který je mnohdy lepší než samotná slova. Člověk tím zaznamená to, co, aby to mohl i lidem ukázat a hlavně, a to se těžko popisuje. Popisuje se těžko kytka, všechno se těžko, lepší je to ukázat. Při fotografování se mladá autorka nebojí střídat techniku. Snímky pořizuje jak na klasický film, tak přes digitální zrcadlovku. Ten film byl zajímavá zkušenost, mám ho doteď zapůjčený, ale není to ono, protože většina fotek se tam nepovede a je to opravdu na poprvý, ale nejlepší asi zrcadlovka a telefon digitální. Ivance Vozábalové je teprve 13 let. Navštěvuje 8. třídu na 2. základní škole v Jindřichově Hradci. Fotí už ale 3 roky. V knihovně rekapituluje celé období své fotografické činnosti. Jde o její vůbec první autorskou výstavu. Je to asi velmi zajímavá zkušenost, ale ráda bych třeba i další. A teď jsem se přihlásila na fotografickou soutěž na Czech Photo Junior. Fotografická výstava Ivany Vozábalové čeká na své návštěvníky v knihovně ještě do konce února. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Tolik z jindřichohradeckého zpravodajství. Další magazín pro vás budeme mít připravený zase v pátek, tak se na něj nezapomeňte podívat.